přistoupíme, teď jo. Tam nemůžeš, děti je s tím. Dívej, holčičko. Jeden Míša. A jeden Míša. To bude rychle, ona se nebojí. A jeden Míša. Hop. Ona se nebojí, ona bude u mě plavat raz, dva. Tam jde Matýsek. A Matýsek jde prdeláča. A jeden Míša. Pořád Míša jede. Míšo, pojď. Yeah. Vidíš, už tu hlavu nedává. Já vím, no. Já se to naučím. Točí, ne? Máme toho dost? Dvě minuty. To je vždycky ty videa lepší.